Dobrý den. Máte hlad a žízeň? Jestli ano, tak prosím ještě chvilku vydržte, protože i nyní to bude o potravinách a na konci možná i o nápojích. Falešná nálepka a nejlepší praxe. To je, bych řekl, obraz ODS v oblasti ochrany a péči o životní prostředí. Když jsem přemýšlel, nebo jsme přemýšleli, jak to vyvrátit, tak jsme se podívali do našich měst a obcí. A zjistil jsem, že máme velký počet starostů, kteří pečují o životní prostředí, kteří práci související s ochranou přírody dělají velmi dobře. Hledal jsem konkrétní příklad a ukázalo se, že je možné použít vlastně klipy z návštěv našeho pana předsedy Fialy. Takže já prosím na úvod o jeden z nich. Pane starosta, já tady vidím tolik zeleně ve vaší pracovně, to je náhoda, nebo k tomu máte nějaký zvláštní vztah? Tak od vlastně svého dětství, svého mládí jsem měl rád přírodu. Žili jsme na venkově, protože z Prahy nás minulý režim si vyhnal. Současně k tomu starostování jsem ještě předsedou Českého spolku pro péči o životní prostředí. Vaše osobnost je vyvracením té teze, že Občanská demokratická strana se moc nestará o životní prostředí a o zeleně, o tyhle věci. Což samozřejmě není pravda. Tak a já prosím Jana Jarolíma, starostu Prahy 9 a kandidáta do Senátu za Prahu 9 v doplňovacích volbách. Tak, pane starosto, jak je to na té Praze 9 s tou ochranou životního prostředí, s tou půdou, s tou vodou, s těmi potravinami? Tak já samozřejmě tady sloužím jako příklad toho, co tady zaznělo na začátku, že jsou i obce, i starostové, i další členové ODS ve vedeních radnic, kteří jsou úspěšní. Já jsem si někdy nějakou nálepku o tom, že ODS je špatná, vůbec ani nepřipouštěl a prostě jsem pracoval na tom, co jsem pokládal za to nejlepší a rozumné. To znamená na přírodu a na životní prostředí se dívat jako na naprosto něco normálního, co potřebujeme k životu. Podotýkám, že nejsem žádná výjimka, že mám mnoho kolegyň a kolegů ve vedení radnic, kteří měli stejné úspěchy, jako jsme měli my na Praze 9. A navíc jsem měl dobrou průpravu tím, že před nástupem na radnici v roce 1994 jsem pracoval vlastně na sklonku po revoluci, na sklonku federace, na federální výboru pro životní prostředí. No a jak to třeba máte s tou vodou teda? Co jste udělali na Praze 9? Ono nejdřív se musím nadechnout, tak začnu, rád bych tedy řekl, co no, bylo... Máme jenom 10 minut. Tak... Co bylo první ovzduší? Za první volební období do 98. jsme zlikvidovali prakticky všechny uhelné a koksové kotelny a nahradili jsme výměňkovými stanicemi, takže absolutně čistým teplem. A to byl vlastně takový start. Ptal jste se na vodu. Tady máme ukázku, jak lze krajinu vrátit do toho původního přírodního stavu, jak udržet vodu v krajině, a tohle je výsledek naší spolupráce s hlavním městem Prahou a vlastně tvorba nových parků na místě těch džunglí s bezdomovci, tedy s těmi hnízdy bezdomovců. No, vy ty bezdomovce jste také nějak zapojili, je to pravda? Bezdomovce, ano, udělali jsme z nich vlastně jsme jim dali zpátky smysl života, začali jsme je chápat jako lidi, jako naše spoluobčany, dali jsme jim střechu na hlavu, nad hlavou, práce, koukám, no. ale současně jsme od nich chtěli taky něco za něco. Oni začali pečovat o své okolí, začali uklízet, to byly tuny odpadků, které uklidili, začali třeba chovat ovečky, které spásají trávu, ušetří nám peníze za údržbu zeleně. Prostě program, který i, jak vidíte, pan kardinál, když u nás byl na návštěvě, tak vysoce ocenil. Já jsem také slyšel. Že zatímco ve vládě jsem tam někomu ulétnou včely, tak prý k vám na Prahu 9 přilétly včely. Jak to je?
My jsme zase důkazem, že i v Praze může být i čisté prostředí, že můžeme produkovat i to, co někde jinde není úplně v nejlepší kvalitě, třeba med. Někde tady ukázku, mám že? Ukázku. Prosím, nemyslíme tu dívku, ten med. Je to od nás, jsou tady na tom Vysočany, je to med, na který máme atesty a je opravdu vynikající, pak můžete ochutnat venku, určitě vám děvčata poskytnou. Takže u Veroniky případně med od včel z Prahy 9. No a když teda takto říkáte, jak se vám to všechno daří, tak máte pro ten celostátní program nějaké rady? Jako co byste rady řekl, že je dobré, abychom dělali? Rady, jak se té nálepky, kterou nemám rád, tak jak se jí zbavit. A když jsem nad tím přemýšlel, tak mě napadla jedna parafráze. Vzpomněl jsem si na slavné heslo Tomáše Garrigua Masaryka, našeho prvního prezidenta zakladatele. Ten říkal: nebát se a nekrást. A já jsem to zmodifikoval trošku do modernější podoby, nebát se a neškodit. A pokud jde o ty další rady, které mám pocit, že nesu dříví do lesa, protože v podstatě to tady už několikrát zaznělo, ta filozofie. Já si dovolím, jak jsem si to napsal. My jsme konzervativní, mikrofony, papíry. Je to konzervativní, ale abych to nesplet, protože si myslím, že je třeba přesně formulovat. Ještě mě to přimělo k tomu, uvědomit si, jakou sounáležitost s váma, s ODSákama vlastně mám. Tak mi dovolte ještě to upřesnit. S náma ODSákama. Tak, ty body. Po tom motu, které jsem si vzal od prezidenta Masaryka. Správně, tak poslouchejte, správně uchopit myšlenky nebo pojmy udržitelného rozvoje a nezatížené budoucnosti a vzít si je za své. To znamená prostě, teď odpovědný ocitu, člověk normálně se stará o životní prostředí sám automaticky. Teď si vemu jiný citát, který je tedy z autorství Miloše Vystrčila, a sice nedělat blbosti. To vy neděláte, to dělají. Já to uvedu do té racionálnější podoby. Domýšlet a věcně kriticky hodnotit zavčas a nejlépe v předstihu důsledky našich činů, tedy v oblasti životního prostředí, což tady taky pokaždé není. Pro přítomný prospěch nestratit právo na budoucnost. Chovat se odpovědně a morálně. Dbát na to, aby náš rozum stále spolupracoval se svědomím. A konečně a mít na paměti, že i malé kroky, jsou-li pozitivní, nás mohou přenést velký kus dopředu. Myslím, že těch, nechci to nazvat radami, ale těch tézí bychom našli více a už tady vlastně z mých předřečníků samozřejmě několikrát zazněly a tak se jich prosím vás držme. My jsme konzervativní strana, sliby se mají plnit, já jsem tady na úvod slíbil také nějaké nápoje, pane starosto, vy tam máte vinice, ne na Praze 9, nebo jak to máte? I pan předseda se měl příležitost přesvědčit, že na Praze 9 je dokonce vinice, a to vinice taková, že je zapsána v databázi Evropské unie, protože má přes 2 hektary, založili jsme ji. Máte tady nějaké víno třeba? Založila ji skupina nadšenců, já se tedy skromně přiznám, že jsem jedním ze zakládajících členů spolku Vinařského družstva Svatý Václav. A ta vinice opravdu funguje, produkuje a dokonce tady zase někde máme vzorek, ukázka. A myslím si, že by mohlo být i trošku symbolické, kdybychom s panem předsedou si připili na úspěch této konference. Věřím, že všichni to tak vezmete a opravdu a jsem naprosto přesvědčený, že prostě budeme dneska a nejen dneska, ale budoucnu úspěšní. Tak já na úspěch konference, na úspěch ODS a na úspěch váš v senátních volbách na Praze 9 5. a 6. dubna
Pražáci, prosím vás, pomáhejte, telefonujte, volte. Tak, jdem.